máme tady teda Tamiho, který hraje za Odu, a Daigna za Chosokabe. Takže si dáme první bitku. Tak to bude ale takovej, to bude takový opačný oproti nám. Takže já zapínám, jdeme na to. Jasně. Mapa rozcestí. Asi Daigna jsme ještě neviděli, takže jsem zvědavý, jak bude hrát. Jo. A já bych to ale asi nechal běžet, já mám pocit, že tohle je jeden z těch mých replayů, takže to nebudu moc stopnout. Je to tak? Já to stopovat můžu, ale nechám to zaplý, ať jsme na tom stejně. Jo, vlastně, přesně. Tak, můžeš povídat. Já se nebudu kluci přesouvat. Tak mám říct Tamiho, už jsme u něho? Jo, klidně. Dobře. Takže Tamimaru za klan Oda. Vepředu Ashigaru s mušketami, pak má Ashigarský střelce. Možná bych místo něj vzal ještě jedny pušky, ale to je asi jenom můj skromný názor. Pak Ashigaru z klanu Oda s jary, ale to jsou obyčejní jary. Ne ty dlouhé. Dlouhé má akorát tady jednou a ty má v lese. Následuje to samuré s katarama. Tu má bojový mnichy s naginatama, samuré s naginatama. A Gozenovy hrníky Hime, ale vidíš, ty se ti budou líbit pak, Targone. Jsem se nikdy životě neviděl. Ne, mrkně, je to ta menší jednotka ve středu tam jeho formace. Jo, to je s těma čepičkama. A jinak tu má Tamimaru, jinak tu má Tamido z kavalérie. Dvakrát lehkou, dvakrát jary. Hezky. A to je vše. Tak, Daigen tady má v lese dvakrát kavalérie s jary. Pak jednou jednotka mi tady bohužel zmizla, má tady i generála. V přední linii tady má Ashigaru s jary. Pak tady má na pravý straně samurajové s jary a uprostřed má samurajové s naginatami. Na levé straně tady má dvakrát samuraje s luky. Vzadu má, tak jako já podobně, samuraje s katanami třikrát. A má tady samuraje s mušketami. Takže, co myslíš, špatně nebo dobře poskládám? A možná moc těch střeleckých jednotek, ne? Já bych řekl, že v pohodě ty armády, ale sám je tady jako zaráží, proč má Daigon za nima ty muškety. To je taky... Na rovince, že jo, když stojí. Takhle moc toho nepostřílí. Nebo jestli se bál, jak tady tam je teď běhá s tou kavalérií. Tak mohl si střílet do svých, viď? Kdyby aspoň... No, ale hlavně drží jakoby už horší pozice, že jo, teď. To krásný charge teda. Jo, jo, teď to běží, jo. Tam je to zkusil. A dobře udělal teda. To je ono, no, právě víš, nalítneš těma kavaléristama do těch mečů, to dělá hrozný ztráty. Wow, ještě hezky. Takhle trošku, že jo, zase měl malej bonus z toho kopce. Ani nevím, akorát dostal od těch mušket, no, trochu. Ani nevím, jestli by mě to napadlo to udělat. Já bych se bál, že přijdu o tu jízdu, ale zase, když se na to podívám, tak udělal velice dobře. Ještě další charge, protože Daigen evidentně moc nereaguje teda, což... Právě, no. Až teď, a hlavně on má tohle celý křídlo, že jo, a má to jenom z mečů. Takže možná proto se tam i toho nebál. No, ale jako nabrali si pěkný killy, no. Tohle byla chyba. To si měl podpořit už dávno. Hned jak tam byl ten první charge, tak hned tam měl vyslat jízdu. Ale tam jestli snažíš něco s těma mušketama, tak asi bude taky pár výstřelů ještě. To se podívám takhle zblízka. Wow, hezky. Takhle se mi to líbí, když zase není takový formol a fakt si můžu podívat. Jo. Na ten souboj, přímo na ten souboj, takhle potom já tady, jo, tak se otočím, takhle jedu tamhle, takhle to mám krásně postavený. A teda jako zatím tam je teda pěkně jede. No, zatím je to taková jako spíš bitva formací, že jo, kdy se občas nějaký střet prostě uděje. A tam je to vlastně... Ale Daigen hraje hrozně pasivně, no, jako možná, jak má tady toho generála na tom vršku v tom lesíku, tak jsem měl přesunout tu celou armádu, aby mohl, že, střílet i přes svoje jednotky těma mušketama. Ajajaj, na pravý straně tady no. Generál. Jo, kavalérie, viď, jdeme po něm. Mm-hmm. Ale konečně teda už Daigen teda zareagoval a vyslal tam jary, i když zase to stahuje, ale aspoň je trošku vystrašil. Jo, tak on by se mohl tou kavoškou dostat na dostřel těch mušket, že jo. Akorát teda ty jednotky má strašně blbě teda tady postavený, jako to... Jo.
Hodně. Myslím, že kdyby toho tam je teď využil a jako fakt dojít na lead, tak by ho byl schopný zlomit. Tak, zatím je to... Hele, tamhle na levý straně to musím hned vidět, protože tady nechal teda Daigen samuraje s katanami. Úplně opuštěný a tam je to krásně využil teda. A zase do toho teď zapuští Daigen tu svoji kavalérii. Což je taky dobře. Jo, a on do toho tam by pustil jenom lehkou, no, tak. A tady je škoda, že tam je postupoval v té formaci, ještě také v tom dvojřadu. To, abych osobně rozpustil a spíš tam nahnal mé normálně. Nevíš, kam vyslal Daigen ty střelce? Ty tam procházejí jen tak jako Viděl jsi to? To setnou nějakýho jezdce, no. Jo, ale teď třeba na tom kopečku zase byla velká kavalérní akce, koukám taková tam jeho kamikaze, kde se snaží dostat avatara. Hezky teda. Jsem to nestihl, protože jsem koukal tam... Docela se mu to daří, no, jako. Ale řekl bych, že ta kavalérie rupne, no. Tady je důležité, aby ten generál nerupnul, jako. Ta levá strana pro Daigna vypadá dobře. No, myslím, že hele, pro Daigna to tady vypadá ukrutně špatně. Akorát ta levá strana, jakože to... Tam zvítězil, dá se říct, ale byla tam jenom ta lehká jízda, no. To je škoda, že Tami držel teď toho generála hrozně daleko od té armády a plus ty hrdinky, že jo. To já si zapomněl. Tak Dagen tam ještě posílá vše, co má tady. Kavalérie posílá teda proti... samurajům s Naginatami, což nevím, jestli zrovna byl dobrý teda útok. Tak, plně ne, padaj, no. Jak padaj. Tady má ještě střelce, se pokusí tam něco udělat, ale... Jako Daigen se teď snaží s tou jízdou tady něco ještě provádět, ale zase... No jasný, tady už prostě jenom něco zlomit, aby prostě to byla aspoň pěkná bitva. Ale krásný teda charge do té pěchoty, no, tady použil ještě Daigen, tady utekli samurajové. To. Koukám, že tam je ten jaký podobný stavič jednotek jako ty teda, jaký trošku podobný teda. A vy jste od sebe, že jo, pokud se nepletu. No, stavič jednotek v čem? Jako v sestavách? Mm. Tak jsme od sebe, že jo, ale tam je hraje teda víc pát samurajů. Takže jsme před turnajem, nebo je takhle teď během turnaje, sem tam dáme nějakou bitvu. Tady to vypadá, že už je hotovo. Jo, jo, tady už jenom se doženou zbývající jednotky, že jo, trošku. Jo, generála Daigen si úplně poslal tamhle do zádu. No, to nevím, jestli zrovna. Já nevím, jestli ho poslal, nebo jestli mu tam utek a vrátil se. Kolik bitek ještě bude, ale nevím. Ještě nějaký budou určitě. Jo, záleží kolik máš času. Přesně, záleží kolik Patrego má času. Tady ještě ty zbývající tady ještě nějaký ty, tady jo, ještě. No, ale... Mužkety si ještě někoho postřílej. To je škoda, že nestihli vystřelit na toho generála, to by bylo ještě... hodně pěkný. Jo, a? Si myslím, že by si tam je tam... Trhal vlasy teda, kdyby mu tady padnul. Ale třeba bude boj generálů. Taky otázka, jestli má vlasy nějaký teda, ale... Pochopili, jako chápete mě, čo? No, ten, i kdyby byl souboj generálů, tak stejně, čo? Daigen jo, tam má je 9, po něm jede, no. 9 no. A tam je má 24. Ale zkoušej to, je to hezký tady to. Že si dají ten souboj ještě na závěr. On se zastavil, jo takhle, sleze. A udělá to tam i taky, nebo bude tvrdák a... No, tak tohle to teda jako... Já myslím, že se Daigen uklikl a... To jsem čekal, že vypadá, teda... Že, jo, on se asi překlik, nebo dal špatně, on vypadá to, že dal státa bojovat, víš, tu abilitu. Jsem čekal, že budeš jak pravý samuraj a zastavíš a slezeš a rozdáte no, se. No, oni udělají kolem generála, že jo, tu formaci čtvercovou a chrání ho, zatímco on podporuje armádu. On tu zvedá statistiky. Tak tohle bylo dobrý, no. Ale ještě obráněj, hele, do posledního. Ne? No, snažej se, no. Teď už ty tři utíkají, že jo, a je konec. Takže Tami vede.
Samuraj je jedna věc, ale bejt vůl je druhá. Taky pravda. Tami měl 1590 jednotek a Daigen měl 1320. Kdo chce statistiky, hezky tam je teda, 226 kg tady, hodně pěkný. Koukám no, že tam je odsedy znamenali katany a ty měši. Hodně, hodně pěkný. Krásný killy, máš tamik. Daigen měl ty luky, no, hodně. No, Daigen luky a i ta kavalérie, hele, 78 je docela pěkný. A koukám, že teda ten tamy nevyužil nebo nestih ani využít ty hrdinky. No to jak jsem říkal, že jo, jak jsem zmiňoval, že to generál drží moc vzadu, tak on tam měl úplně vzadu ty Gozenovy hrdinky. Ale jako pěkný, bylo tam hodně teda krásných útoků, hodně pěkný to bylo. Tak, Patragon se stačili kochat, viď? No, tak protože konečně jsem to viděl taky, že jo, stíhal jsem to tam. Tak, já chci vidět tu druhou teda, to mě zajímá. Takže jdeme, jo, pouštím. Jo. Tak, máme tady rýčové pole. Taky oblíbená, koukám, že u hodně lidí. No jasný, no, tak tady každý, že jo, asi počítá to, že to rovinka, takže to bude pro každýho fair. Tak můžeš zase říct. To bych říct, řekl, že to bych řekl, že nehrál ještě proti taky dům, no. Můžeš zase říct z rychlosti. Tam jo, jo. Uh-huh. Dobře. Že v lesíku po levu tu má kopíši Tsuga také. To taky je něco moc. Jako, to je hrdinská jednotka a ta by tě štvala asi jako velká garda. Akorát tohle je prostě elitní kavalérie s jary, když bych to tak nazval. Tak tu má kavalérie s jary, na druhé straně dvě lehké kavalérie, ale tentokrát šel docela na Ashigary, tamy, má nějaký muškety, Ashigaru s jary, katany, jedny měchy, samé s Naginatama dvakrát. Tak oproti teda Daigen, tak ten se snaží tady vlastně zabrat dojo luku, což nevím, ale tak asi evidentně ani ho nezajímalo, co zabírá, prostě tam chtěl nalítnout, být tam první. Má tady jízdu, tady má dvakrát jary, na pravý straně teda má, hele, on má toho vylepšenýho generála, že jo? Jo. Já kouknu, jo. Vylepšenýho toho generála a kavalérie s jary, evidentně tam i na nic nečeká, hned to tady pleskne. Já nestihnu zase říct ani ty jednotky, Daigen byl... No, to tam mi dělá dobře, že jo, protože on tam vrhá, má tam jenom jednu kavalérii a pak generála. A navíc tam je tam má to kopíši Tsuga také. Wow. A to je schopný jako dost odstupovat jednotky. To tady přijde. Daigen se pustil do jeho samurou s Naginatama kavalérií. Tohle si pokazil strašně, tam už dávno měl vyslat. To je škoda, no. Vyslat něco aspoň. Koukám, že Daigen přijde hodně rychle o generála. Mm. Evidentně. Muškety měl moc vepředu. Střelce má strašně vepředu, takže si je tam nechává takhle sundávat. Mm. No prostě tam jehle tedy nezaváhal a šel prostě pevně do toho. A tvrdě zaútočil. A na levý straně vlastně tam už vyhrál a tady si vlastně Daigen nechal vzít generála. Takže no hele, padl generál. Tam je brutálně napad z obou stran a tady myslím, že brzy přijde prostě masivní ústup. Takže nestihli jsme ani říct Daignovi tady jednotky, ale už je hotovo. to bylo rychlé. Jo, i některé bitvy takový jsou, no. Tady Daigen tady ještě krásně střílí z boku. To no, ale to už jsou takový výstřely do prázdna. Ale hotovo. Tak tohle bylo hodně rychlý, to teda... To teda tam je... Hezky. Hezky odehraný, rychle odehraný. A Daigen teda bohužel, no. Tady schválně napíšu.
Tak. Už byl večer. Jo, takhle, jak jsi chtěl uspíšit. Chápu, chápu. Tam je měl 1440 jednotek, Daigen měl 1170. Ten generál... Mm-hmm. Ten generál toho tam moc nepředved, asi jak teda... Říkal Kenshin, tak je to asi zbytečnost. Ne, on se vyloženě nevyplatí, no, ale... Tam ty killy ani moc nestih, jako zase katana 139 killů, takže něco málo tam stihnul. Ale když budete chtít, ty to potom můžete když tak stopnout, abyste se podívali lépe. Ale tentokrát tady toho ani za stolik není. Tak tak, no. Tohle byla fakt rychlovka. No, to je hlavně ono to všechno puklo na tu morálku, když se podíváš, že... Půlka armády vlastně Daignovi utekla.